špluň, křízt. Slyšíte to? Staré známé zvuky kuchyně. Hrnečku vař, pánvičku smaž. Troubo, vydej svá tajemství. Ať pro hru dostanete nejhorší. Ano, to je váš oblíbený pořad. Soutěž amatérských kuchtíků a kuchtiček? Prosceno! Moravskoslezské putování jsme zahájili v pondělí u Vojty. Vojta si vyvařil 30 bodů. A konečně dnes předvede, co u Plotny dovede, Martin. Dobrý den, takže hostitel číslo 2 jsem já, Martin, z Ostravy Vítkovic. Jdu na to. Takže uděláme řecký salát jako předkrm. Umiju si okurek. Paráda, zatím mi to jde. A budu pomaličku krájet. Jo, na malé plátky. Jo. Ladným, jednoduchým pohybem. Mlazgotám, jo. Kluci. Tak. Se nám trošku promastí. Ještě máme trošičku, dobrý. Teď to promastíme trošku. Nestíhám. To je moc velké, to bude někdo uhňat. Je to velké. Uvidíme, kdo bude taktizovat, myslím, že Richard taktizovat bude. Včera první večer lhali o tom, že nevaří, pak z ní vyprdlo, že má 3 děcka. A že vaří každý den. Takže jsem zvědavý. Dobrý je to. Teď nejhorší na tom je, že se trošku bojím, že někteří lidi to nemusí jíst, tím pádem nebudou jíst celý ten salát, takže... Je to takzvané buď si frajer, nebo běž domů. Je to takový rychlý salát pro každého debila. To nikdo prdele, kde to mám dát? Sakra, ta manželka ale nakupuje blbosti. Takže máme tady mascarpone, nováci, jo. Dvakrát. Si vezmeme vajíčka jsou zde. Bílek si můžeme dát vytekám. Žloutek budeme potřebovat, takže si musím vzít nějakou malou misku. Tak dneska bych si dal nějaké masičko. No a tak jsem zvědav, jako co pan hostil teda připravil. Snadné, umí každý. To máme. A to máme kde? Zase to tu není. S manželkou žijí v jedné domácnosti. No mě z ní jebne. Kde to ta božena zase dala? Do prdele, no nevím. Kurník, tuto je. Zas něco dělal, nějakou buchtu. Tak a musíme z toho udělat takovou míchačku. Paráda. To je paráda, jo? To musí říkat paráda, jo? Za 2 minuty. Starý zhodna upletl bič, jo? Jdu na ty jahody, klasicky to oloupu, pak to umiju, pak to nakrájím na nějaké, jak se tomu říkám, měsíčky, nebo jak tomu říct. Mám jednoduchý recept, jak kojit koně. Takže jenom jsou rajčata, už jsem postranej, vole, jahody. Takže, další část je teda polévka, italská neboli rajčatová. Kurva, zase špatný nůž. Bude ostrý nůž, tak kurva není. Jo, tak to nakrajíme na ty bobečky. Tak já bych si dal nějakou zeleninovou polévku. Nějaký pořádný kus masa asi. Kurva, ostrovál si česnek. Mlask ho tam, jo. A jedeš, a jdeš, a už to jede. Kurva, zrovna dneska to nejede. Dnes jsme breče, to je to nejhorší. Kurva. Takzvaný bod varu, kdy pak přidáme teda bujon zeleninový. Předpokládám, že nachystal nějakou světovou kuchyni, přece jen, že to starý bardál. Nevím, co bych si dneska dala, ale určitě bych nechtěl nějaké hodně chodové menu. Zatím si tak můžu dát cigárku na balkóně, jo? Takže mi chviličku dejte. Bum tam s ním. Kurva s tím už. Cibulka, mrsk tam s tím.
hrzdo tam, guzikos. Určitě to nebude žádná česká kuchyně, typu tak francouzská nebo italská, tak jsem zvědavá. Tak dneska bych si dala nějakou pravou italskou kuchyni a myslím si, že nám dneska připraví nějaké hodně rychlé jídla, protože si myslím, že moc nevaří, takže jsem velice zvědavá, co nám teda jako hodí. Ještě jednou, muzika, pojď. Jedna konzerva. Nějaká polpa a la glio. A pozor. To tu bylo jak někde Per Harbor. Je to tam. A mrzk to tam s ním, tím hajzlem. No, zatím to je všechno. My nemáme chutě taky, pojďme to rozbalit. Ruličky do ručky a... A to koukáte, co dneska Martin připraví. Teď vezmu a dám tam zakysanou smetanu. Jo? Basic. To ne, vole, to bude basic, vole. Takže před, krom řepího salátu, tak to vůbec nevím, co si mám pro tím představit. Tak jako doufám, že to bude jako dobrý. Řepího salát. Co to je, vole, to byl plývne, ne? Řepího salát. Pane, trošku egoista teda, musím říct. Řepího salát, no tak to jsem teda zvědav, co to je řepího salát. Tak to mi teda neříká nic, co je řepího salát. Jako jestli si tam ostrouhá nechty nebo co, nevím. Chrst tam s ní, šup a pojď a jdeš a pojď a spadni tam. Tak, tak, aaa, to vězmu a jevko. Polevka italská. Předpokládám, že asi nějaká rajská. Italská polívka, tak to nevím, co si mám představit. Polévka, italská polévka. Italská polévka. No tak to taky nevím, co to může být, jako italská polévka. Jako samozřejmě já jako gurmán jako bych to měl vědět, ale tady fakt nevím. Polévka italská, tak to jsem se strefila, tak to mám radost. Chytne to baru Itálie, jak říká babica. Nebo jak se jmenuje, ten kripl. Hlavní jídlo. Spaghetti carbonara, to není špatné, to bych si možná dal, i když tam doufám, že tam bude jako aspoň kuřecí maso nebo něco, že to nebude jenom tak jako špagety, ale jako jenom tak. Hlavně jídlo spaghetti carbonara, tak to mám taky velkou radost. Spaghetti, to jsem typovala, že bude dělat Martin. Hlavní jídlo spaghetti carbonara, snad se mu to povedlo, podle mě to není moc to zkazit. Tak, naskládáme to tam jak hejno oven, tak. A jdeme na další starohoven. No a desert je mascarpone s jahodami. No tak dobře, takový desertík nakonec. Jako není to špatné. Jako, no. Mascarpone s jahodami. To se nikdy nejeva. A desert mascarpone s jahodami. Takže dneska myslím si, že to bude super. Že se pořádně nadlapnu. Mascarpone s jahodami jako desert. Uvidíme. Tak, jedeme šunku, krájím na špagety carbonara, pomaličku očekávám teda hosty, bez štěka čekám hosty, za chvíličku. Chci přesně to nepamatuju, kud tam bylo těch česneků, no, dva stroužky, dáme čtyři. Olivový olej, to jsme pěkně vhájil. Dáme těch stroužků 10, nebudeme se zobat. Takže, dámy a pánové, moji hosti milovaní, co si teda dáte na pití. Mám tam kofolu a to je asi všechno. A nebo číslo vodu. A víno? Víno mám od manželky, no ještě. No, tak já si dám víno od manželky. No, dobře. Já si dám teď víno. Víno? S vodou. S vodou? Já si dám to první. Kofolu? A já taky. Kofolu, dobře. Takže dávám tady první, teda soutěžici. Myslím si, že taktické soutěžici. Můj předkrm, to je můj předkrm, jo? Podáváme první chod! Předkrm! A čím se to jí? Mytličku. Takže teda, můžeme začít teda ten předkrm, prosím, aby to nikdo nezblil. Pokud to bude chutná, má to pěkně říct tak. A co to všechno obsahuje, prosím, tento salát? Takže obsahuje to olivový olej, obsahuje to fetu, to je řecký sýr. A to já nevím. Jak to můžeš vědět? Řecký sýr, já nejpapám. Ale jak to může vědět, že to nejíš? Jako, ty jsi to měla někdy už? Jo. No tak to je právě to, jak jsem říkal. Buď si frajer, nebo běž domů. Jo? To pak je tam
co tam pak je? Pak je tam mozzarella, šunka a okurek. Promiň, jestli to nejíš, tak jako fakt promiň, ale... Na to líp, než to vypadá. To teda. To je jo. No, to. A bych tam dal trošku pepře. No a to je zase jenom, to zase musíš dělat pro všechny, víš jak? To nechat tady to? Ale bagetku máš dobrou. Bylo to dobré ze začátku, ale čím díl to jim, tak už to není tak dobré. No, proto jsem taky dal to tak málo. Takže teda paní Hana teda bude čekat na polévku. A aby nejíte ani jako moc sajou. A jíte vůbec nějaký sír? Adam. Takže radši nic. Řepího salát byl... Nechci to říct hnusně, ale vůbec mi nechutnal teda. Můžu za to já, že nejím ty ingredience, co tam byly, takže... Za to dám tak minus jeden bod. Řepího salát mi jako moc nechutnal, byl takový nevýrazný, něco bych tam přidala. Takže jako nic moc. Jako řepího salát, nebo co to bylo, jako dobrá zkouška, jako... Půlku jsem sjedla, půlka už mi nechutnala, prostě, tak já nevím, jak je to možné, prostě. Takže předkrm byl trošku slabší, čekal jsem on to trošku víc. Byl tam sýr, mám rád, akorát teda mohlo to být trošičku víc dokucené. Na řadě je polévka! Další chod je na stole. Takže jdeme teda na to, dámy a pánové. Mohl bych teda poprosit, já si teda kdybych měl doporučit, tak nejlepší tam mozzarellu dát, třeba tak ze tři kousky. Ale mi to zvoní jak to, jak boloňská omáčka. Ne, je to přímo rajčatová omáčka. Domácích rajčat? Zloupaný, domácí rajčat v konzervě. Ale mi to přijde, jak je to jenom z konzervy a vylita konzerva. Jo, takhle, ne, tak to určitě. Je boloňská prostě konzerva dovnitř. Ne. To můžeš pak zkusit, teda na video jsem to dělal. Já jsem jedl podobné jídlo v Budapešti. Mně to připadá jako mačka na špagety. Trošku. Ale úplně. To je dobré, jako ale. Fakt, mi to přijde, že tam vůbec bolenské omáčky úplně jiné. Nechceš nám už teďka dát ty špagety do toho? Ne. Pak teda po polce máme zábavu, jo? Ale bys to bych dal tady ty bolivky? Moje krutony. Nevím, to je špatné. A bych to ještě třeba ozdobila smetankou. Ale ty krutony by se ti to by se tam musel hodit, to. To by ho hodit. Já tak, no, tak to... Polevka je jakože, ano, dobře, italská polevka. Kdyby byly v té polivce přímo třeba ty krutonky nebo něco, tak je to lepší. Ale jako chuťově, jako je dobré to bylo. Italská polevka mi chutnala, tak možná jediná z tohoto večera. Ta byla fakt top. Polívka... Byla spíš omáčka na špagety, ale je to Itálie. Polívka byla výborná, tu bych si určitě dala znova, ta mi překvapila a určitě si vezmu recept. Takže, vymyslel jsem za babu. Hádej, kdo jsem. Normálně jsem tu asi půl hodiny na tím přemýšlel, bo jsem to nechápal, jak se to hraje. Ale tady ti čtyři si myslím, že to umí. Tak jdeme, pojďme. Jdeme. Ano, ne. Ano, ne, no, odpověď může být. Aha. Jsem holka? Ne. Takže jsem kluk. Ano. No. A co to vůbec je, tak jako? Mimo jsem ještě nějaký, nebo jako něco jako... Jako, chápeš, ne? Vám jednu nápověru. Jo, nápověru jednu. Nějakou... Je to zelené. Jsi zelená. Šrek. Ne. Kurva, kdo je zelený? Ještě řekni, že to neznáš. Aha. Kdo je zvíře? Co to je za zvíře? Jo. A co to je za zvíře? Ty jsi zvíře. Ty jsi zvíře. Znáte ho, všichni musíte znát. Jo, všichni, a kurva, aj ty na to musí znát. Jo, já vím, to se no. A je to přímo vojna, ne? Tak, A jsem nějakou, ještě dělám nějaké videa a jako... No jo. Jako jo. Na YouTube? Ne, na YouTube ne. To je nějaký pornoherec. Ano. Je to pornoherec. A jaký? A je to muž? Ano. To je Robert. Jo. Dobře. Hlavní chod
je na stole. Já poprosím o negativní poznámky až po pořadu. Rád bych si teda vychutnal aspoň jednu část jídla. Je, my jsme tady. Ty vole, to mám vás. Fakt? Kde? A já vás nemám, ale. Pak jsem tam dal teda česnek, šunku, sýr. Máš tam kečup? Je to strašně suché. Že to jsou karbonára, ale to jsou karbonára. A nemáš tam zbytek té polivky? To není jako jenom tak. Co? Jako si dala ten zbytek polivky na to. Víte co? Je volně na to. No. Uj, ty, já už to jsem jak ty špagety, ty jsi tam jebneš polovinu kečupu. A se si nebyl, ej, dám jen volat tvojím oblíbeným, mám až to. Chceš mi to chutnavit? Hm. Jo, je to dobrý. Co je? Naskakuje mi žlutka. Nebudu to se to radši vyjadřovat. Je to suché, že? Mhm. To je voda? Mhm. Dej si. Ale na chlapa dobré. Zazvědám na tebe. Jako na ženu. Já jsem vše dítě. Co chodím po strání? Tak ti to chutná víc? Jo? Je tak zkusit. Tak jako furt je lepší, než když tam dáš kečup. Kdy to věděl? To je lepší. S tou polívkou to je dobré. Martina, proč jsi teda nespojil tu polívku jako s hlavním jídlem a nevysral jsi na polívku? Pata. Ne. Zkus to, hej, fakt to zkus. Hej, to fakt zkus. Hej, půjdu po druhé na záchod za 15 minut. Valenské špagety. Mhm. Jože? Hlavní chod, absolutní katastrofa. Strašně suché. Už bych si to znova nedala. Špagety carbonara mi nechutnaly. Byly suché, hnusné, musela jsem si tam dát kečup a fakt mi to nechutnalo. Zábavu měl úžasnou, za to musím fakt dát plus body. No a potom byly hlavní jídlo, co to vůbec jsem, co jsem to jedl. Špagety carbonara, tak mi to přišlo takové jako, mě jako jasné, Martin říká, že tam nepatří kuřecí maso nic, ale já jsem prostě takový masový typ. Já jsem chtěl, ať je tam aspoň maso, nebo doufal jsem, že tam bude maso nebo něco k tomu, nebo jenom tak přehozený třeba plátek kuřecí, prostě na to nahoře, nebo něco, nějak to udělat, nebo na kostičky prostě. Nebylo to tam to, což mě trošku zklamalo, každopádně potom, já nevím, ty špagety prostě, já nevím, jako trošku mi to přišlo suché, jako trošku mi to přišlo suché. Druhé jídlo bylo dost povedené, já mám rád carbonara, tomu by se moc nedalo co vypnout, je to podle mě jídlo, které se nedá zkazit. Desert je na stole! Já si tím jenom ty jahody? Jo, jo, ale nic víc. Ale nic víc. Vždy to má pětšinu z jahody, než já. Na skarpu nemáš žádný. Ne, já se zapak tady. Parmezán si na to nedáš? Ne. Ketchup mi. Jo, já si myslím, že já budu nejlepší vařiče. Čínskou polivku. Ne, to nebudu to vařit čínskou polivku. To nevaříš totiž. Chutná loti? V některých kulturách je to jako podsta pro kuchaře, když si zdravní kuřina. Chceš pak je to důležité? Já spopu mě hodit. To ti nechutná? Ne. Já nemám, no. Nemám skarpone, nemám. A co máš rada? Kečup. Je to kyslé. To je kyslé, vole. To je chytnuté už. Je to hyslusné a je to úplně hrubkovaté, takové úplně. Nechutné. Zregal, no, jsem to dělal, no? Z regálu. Z regálu jsem dal maskarpone. Zaplatil? Ano, dal jsem si tam vajíčko. Jaké vajíčko? Vajíčko, normálně žloutek. Dovnitř? Mhm, z cenema. A pak to tak rozděláš. Je ručně na šlehané. Tak jak? No to není šlehané, no. Tak měl s tou metličkou. Metličkou. No, takže jsi šlehal. Dobře, tak možná jsem to ručně šlehal. Je to šlehany. Ručně kyslé, já nevím, já to asi nebudu jíst. No to je. Já jsem tam jako syrové vajco, že my žereme syrové vajco. Mm-hmm. Takže já se mám posrat, vole, z toho vajca, vole, v tom v těch špagetách a teď ještě do toho jako třešnička na dortu tady. To je přesně tak. Jak bys si zhodnotil svůj večer? Katastrofa. A tobě to chutná? Chutné. Rýdka. To by přijde bylo... Víš, takové, víš, jako ten... Konzistence toho je. Přijde jak ta šlehačka prostě. Takže ti to přišlo lepší pět. Mm-hmm. Takže ty nám dáváš něco, co už není dobré. Ne, já jsem nevěděl, že to tak bude to dělat. Nevěděl. Je to fakt, je to šláčka prostě. Co se týče desertu, mě osobně chutnal.
No a to mascarpone teda nakonec s těma jahodama, jako jahodky super, sladké jahody, dobré. No a to mascarpone jako nevím teda, jako to mám trošku strach, co bude zítra, jako jo, se mnou. Mně to přišlo zítra se jako kyslé prostě, jako takové divné, takže nevím, no přišlo mi to taká šlehačka, jakože myslím si, že právě mascarpone jako vypadá trošku jiná, no, jako, takže. A dezert mi je chutná, protože prostě to mascarpone, nevím, byly tam hrudky a celkově to byla strašně divná chuť. A dezert, nenadchlo mě to a bylo to takové taky nevýrazné a přišlo mi to zdrzle. Takže teda dnešní večer se přiznám, že moc teda podle mých představ nebyl, takže bych se ohodnotil teda asi průměrnou známku za každého člověka 7 body. Takže za dnešní den dám vám 6 bodů. Celý večer mu dávám 6 bodů. Podtrženo, sečteno, Martin si vyvařil 26 bodů.